Tohle auto jsem si jako mladý chtěl koupit. Nesnad proto, že by mě přitahovalo, jak vypadá, ale jde prostě a jednoduše o dobrou nabídku. Atmosféricky plněný motor dává v tomto případě téměř 330 koní a je navíc velmi spolehlivý. To všechno se před časem prodávalo jako zánovní za zhruba 700 tisíc korun. A to jsou, alespoň většinou pro běžného smrtelníka, relativně ušetřitelné peníze. S odstupem mnoha let se z Nissanu 370Z pomalu stává kultovka a taky pořádná fosílie. Tohle auto je dnes už v podstatě endemitickým druhem. Skoro ho nepotkáte a určitě si ho můžeme shrnout tvrzením, že nejenom jako žralok vypadá, ale ono takové skutečně je. Čau, já jsem Muldix a vítám vás z paluby Nissanu 370Z, ve kterém si sedadlo můžete nastavit poměrně v širokém rozsahu a zvlášť potom pod sedák si můžete krásně napřímit, tak aby vám zadek při aktivním brzdění neodjížděl dopředu. To je moc fajn. Bohužel o volantu to neplatí. Já osobně sedím od těch pedálů trošičku dál, radši, aby se mi líp dosahovalo na řadicí páku, ta je tady skvělá. Jenomže v Nissanu 370Z jsem se musel posunout kupředu, protože ten volant si už blíž k tělu nedám. To je trochu škoda. Ale je pravdou, že tohle rozhodně není nové auto. A ta ergonomie dřív, kor u Japonců, no, ta jednoduše vyžadovala kompromisy. Nissan 370Z je sportovně koncipované kupé. Cítíte ten rozdíl? Sportovně koncipované kupé versus sportovní automobil? Jednoduše tohle auto není prvoplánové, nechce jezdit neustále brutální bomby a abyste si ho užili, nemusíte se s ním ani pouštět na hranu. Ba dokonce víc, ono se mu v sériovém stavu, na té samotné hraně, ani úplně moc nelíbí. Dobrý den, kamero. Kamera je kamera, no, ale pro pojišťovnu je to skvělá věc, přátelé. Když vás někdo někde trefí, chtěl by se hádat, tak jste v pohodě. Já ji teda v autě nemám, ale každému, co jeho jest. Standardně dodávaný samosvorný diferenciál je spíš takovou tak trošku napůl nahražkou. Nejde o nic jiného než primitivní viskózní spojku, která má svoje nálady, svoji hlavu. Tu a tam, když zatáčíte, kola najednou utáhne a příjemně vám uletí prdelka. A někdy se jí zase nechce. Takže najednou jste trošku i nedotáčivý místama, hrabe vám vnitřní kolo, aniž byste to předem čekali. Musíte tedy neustále reagovat na nastalou situaci, ale že by to bylo na centimetry přesný náčiní, to rozhodně ne. Tohle, ne velké auto, váží přes 1500 kg. Což samo o sobě už vám udává informaci o tom, že spíš než brousit jednu zatáčku za druhou na samotném limitu, třeba někde na závodním okruhu, bude nakonec možná lepší zvolnit tempo a brousit jeden výlet za druhým. A právě tady začíná náš příběh, který konečně dává smysl. Na výletě je totiž tohle auto moc fajn. Atmosféricky plněný motor s označením VQ37 má díky objemu bezmála 3,7 litru příjemně hutný projev, samozřejmě osobitý zvuk a také daleko přijatelnější dávku točivého momentu už od nižších otáček, což 350Z rozhodně neměla a spíš než aby to jelo, jste se dočkali dunícího interiéru. Tady to auto na to tak náchylný není, ten tón toho zvuku vyluzovaného z motoru je příjemně nižší a nemusíte ani tolik řadit, aby to příjemně jelo. Dobrý. S 370 se tak dá jezdit poměrně normálně, i když stále samozřejmě ne, zbytečně pomalu. A v ten moment se mi to auto líbí. Řízení je velmi komunikativní a teprve, když vystoupíte z nového auta, sednete si sem a zatočíte, dojde vám, o kolik vlastně v nových autech často přicházíme. Není nejpřesnější, rozhodně není extra strmé, ale dává vám fakt hodně informací. I když některé jsou teda pravda, možná i trochu mylné. Hned vysvětlím. Nissan 370Z v sériovém stavu nemá úplně pevné uložení podvozku. A protože tady máme ještě navíc úplně nový Michelinky,
který držej jako veš v huňatým kožichu. No tak se stává, že podvozek už by to místama, když někde trošku zatlačíte, třeba i rád vzdal. Maličko povolí na vnější zatíženější straně, to uložení není extra pevný. No jenom, že pneumatiky, které se držej, jak už jsme si řekli, fakt moc, no tak ty to nevzdají. Takže řízení vám řekne, už nejspíš asi bude trochu smyk na přední nápravě, moc si to utáh, tím plynem to dotočit nejde, zas tak silný auto to není, když už jedete třeba na trojku. Takže odlevíte na volantu a pak zjistíte, že vlastně úplně zbytečně, protože to řízení už vám to řeklo, je hodně upovídaný, ale nepočítalo s těma novejma gumama, který před nějakýma 12 rokama rozhodně tak nedrželi jako dneska. Takže se opět vracíme k tomu, že na tom výletě si užijete sekci zatáček a to stačí. Že na tom výletě je to auto daleko lepší díky svému charakternímu motoru. A jako cestovadlo s příjemným zvukem a doprovodem funguje vlastně nejlépe. Na co si při koupi tohoto vozu dát pozor? Především na spotřebu oleje. Ta by neměla být vysoká. Tyhle motory, když jsou v pořádku, moc oleje nežerou. A potom pozor také na jeho teplotu. Pokud by se vám stalo, že hladina oleje klesla pod minimum a auto přesto dostalo sodovku, tak je to velký špatný především pro jinak velmi spolehlivý rozvody. Z jednoduchého důvodu. Když nemáte dostatek oleje, není dostatečně namazáno. Když není dostatečně namazáno, dojde k nadměrnému mechanickému opotřebení řetězu všech přilehlých komponent a ten řetěz v lepším případě je jenom na výměnu, v horším případě jste to fakt dost poškodili. Na to bacha. Takže za studena, když budete náhodou chtít Z-ko a budete ho vybírat, i za studena by ten motor měl běžet jako švýcarský hodinky. Takže rozhodně poslechnout a rozhodně nechat prodejce, ať vám auto ukáže studený. No a potom je tu teplota. Je určitě dobré, pokud máte Z-ko sériové, sehnat si přídavný chladič oleje. Protože jinak je tohle auto náchylný na jeho přehřívání. Není problém dosáhnout 120, když tomu fakt stojíte na krku, tak klidně 130 stupňů na olej, což je moc. A určitě si nemusíme dodávat, že přepálený olej ani zdaleka nemá tak dobré lubrikační účinky, jako ten, co je v pořádku. Naše auto jsem samozřejmě nechal zjistit přes CBI, protože mě osobně velmi zajímalo, kolik podobných 370 Nissanů Z jezdí u nás. Takže finální počet zní ta-da-da-da-da. No, docela zajímavé číslo. Osobně bych asi čekal ještě trochu míň. Pokud byste si i vy při nákupu ojetého auta chtěli trošku prověřit jeho historii, tak to najdete na webu zkontrolujsiauto.cz a při použití slevového kodu MULDIX tam na vás čeká sleva i pěkných pár korun. Mimochodem, historie našeho konkrétního auta je samozřejmě v pořádku. Pár věcí si teda zažilo, ale není nový, to patří k věci a taky není úplně přejetý, protože aktuálně tady vidím 86 000 km. Na takhle starý stroj docela dobrý. Asi to měl někdo jako víkendovku. Což vlastně dává smysl. Tak to jdem zavřít. Nissan 370Z není jenom auto zvláštního vzhledu, ale také zvláštního charakteru. A pokud vás baví tu a tam jezdit trochu rychle, pak zase třeba normálně, vlastně byste se do tohohle auta mohli zamilovat. Ostatně není to úplně drahé auto, ale pořád nějaký ty statisíce stojí. Takže abyste nekupovali zajíce v pytli, je fajn si to vyzkoušet. Třeba konkrétně tohle auto si člověk díky projektu Zkus Z-ko může zkusit na hodinu nebo klidně na celý den. A potom už ví, jestli bude utrácet svoje úspory, anebo jestli to za to nestojí. Za mě je to prostě fosílie. Zdaleka ne skvělé sportovní auto. Na limitu působí hodně těžkopádně. A i když není vůbec pomalé, nakonec je daleko radši, když trochu zvolníte tempo a okolo té kořisti jako malý žralok jen poklidně kroužíte dál. Následuje rychlý výpad, trochu mrštnosti i zábavy, ke které se tohle auto dá přemluvit, ale v zápětí má zase radši to korzování a to kroužení kolem kořistí, ukazování svalů, ale pohodovou jízdu. Takže nakonec, když se Z-kem žijete, fungujete, do té klidnější jízdy se to celé ustálí
pár zatáček si užijete a jezdíte v poklidu. V takovou chvíli to auto nežere 13, ale žere třeba 10, 9,5, když jedete hodně, hodně skromně, ale dlouhodobě 10, 11. Uživit se to rozhodně dá. Jeden smysl tady ale přece vidím. Máte MX-5? Jezdíte BRZ-kem? Nebo Toyotou GT86? A chtěli byste své řidičské dovednosti posunout zase trochu rychlejším autem? Nedávno jsme tohle řešili u testu BMW M2. Mimochodem, jestli jste neviděli, myslím, že se to docela povedlo, určitě se mrkněte. Která podle mě, když vysloveně nemáte to BRZ-ko omotané kolem prstu, je najednou rychlejší o hodně. A šťavnatá možná až příliš. Já s tou M2 dokážu jet tak, abych ji vyždímal. Myslím si, že je to tak akorát pro mě super pracovní nástroj, i třeba občas na trénink. Ale už se mi stalo, že jinou M2 jsem vez jejího majitele na okruhu v Mostě. A když jsme dojezdili, tak říkal, to jsem vůbec netušil, co mám, já to radši prodám. A nakonec tak taky udělal. A přesně pro takovou cílovku je Nissan 370Z. Je tím autem někde mezi, kde skutečná sportovní jízda zvolna začíná, ale ještě zdaleka nejste tak rychlí. Čímž máte díky klasické koncepci s motorem vpředu prostor dělat případné chyby. Tolik naše dnešní japonská pariba. Fakt je to normálně žralok se vším všudy. A teď mi tady prší, takže uděláme takhle a viskózní spojice se zrovna nechtělo. Kdybych tam nalil rychlejiš, tak já si přemluvím. Přátelé, pevně věřím, že se vám dnešní videotest líbil. Pokud jo, rozhodně nám hoďte palec nahoru. Pokud byste nás chtěli podpořit i výrazně víc, neváhejte se připojit do naší komunity za 3 koruny denně. Plánujeme na léto setkání s váma, moc se na to těším. Nebo dávám rovnou dolů číslo účtu, když byste nás chtěli podpořit napřímo, budu vděčnej fakt za cokoliv. Koruna 50, klíďo, píďo. A vidíme se u dalšího videa. Hop, hop, hop. Tak čusovka. Dobrý je, že tohle auto si člověk může zkusit. Dá za to pár korun. Má zážitek. Není to slabý, není to pomalý. A potom ví, jestli to chce nebo ne. Jako není to pomalý auto? Rozhodně to není pomalý auto. Rozhodně to není nezábavný auto. Má spoustu charakteru. Upovídaný řízení, voní takovým tím japonským smradovoňavým pyžmem starých japonských aut. Podobná vůně, když si dávno jezdil jsem Infiniti, vonělo stejně. Ono možná snad ho dělali i na stejný výrobní lince, nebo dělali. Ale pokud byste z toho chtěli dělat jako ortodoxní náčiní, jako brutalitu, sportáček jak víno, tak potřebujete vyndat tak 250 kg a dát do toho auta 4 kg.